lidi. Padl kulamen. Jo, dneska to je se mnou i Dominik, i když má zákaz. To je hustý. McQueen.cz, jsem zase McQueen.cz a komentuje, protože je u mě v pokoji. Pomeranč nám spadl. Hele, co mi čumíte doma z kroku? No to teďka neřešme. Ale jak se trošku zbláznil, víte? Pomeranč se zbláznil. Jo, hraje si tu zatravný pomeranče. Vzal si pomeranče a otravuje s ním. Já ti dám, že s ním otravuju. Otravuješ. Takže tohle je asi Na mého baráku se nedostaneš. předposlední video tohoto serveru. Proč? Tohle je předposlední a poslední videjko bude, jak budeme stavět ten hrad. Takže lidi, máte se na co těšit. S Bohem! Ne. Víte, Dominik prostě jenom. S Dominikem jsme si všimli, že mnoho lidí ještě sice chce hrát Minecraft, ale vůbec neví, co to je a tak. Takže jsme se rozhodli udělat, tak budeme dělat takové filmy. A, Cože? Ne. a tam bude třeba, jak se Minecraft hraje, jak přežít, co dělají creepři, zombíci, No. endermani, jak se co craftí a No Endermans. atd. Stupid mobs. Takže si to rozhodně vás tu opět zvu. Navar. A abyste to neřekli, tak vám něco ještě ukážu. No pomeranče. Já nevěděl, že se tak sprstí a že se houká. No ale tak podívej. Jako podívej farby. Paintball. Lidi, otravný pomeranč, to normálně dělal sex. OK. Dominik to fotografuje s sexem. Asi ho už někdy dělal, že o tom tolik ví. Ne, nedělal, fakt ne. Ne, bombonky! Ty jsi zlomila moji špejly. Hej, Jasko! Aha, ne. A máš tam jeden velký bonbon. A je otravný. Pokud ho tu asi hodí. Po zemi. Hej lidi, je to... Já se budu přejmenovat na Kulmen.cz. Ježiš. Počkat. Máte paintball. Paintball. Ježiš, to je logie. To je logie. Ani já se na paintballu nikdy nebyli, že? Tu je navíc fialová, to zelené. Ta má být Je zelená. hodná holčička. Hej, tak fialové tu to zelené. Tady je zelená. Jdete počovat na to. Už budeme brzy všichni. A má tu být všichni. Nejde tak pracovat.
Je tam ten nemáš. 17 a 16 a 15, 14 a 13 a 12 a 11 a 10 a 9 a 8 a 7 a 6 a 5 a 4 a 3 a 2 a 1 a go! Co to sakra? Hele, co to sakra? Co sakra? Co to si? Ona skončila bitva. Aha. Jo, jestli se chcete zařadit vždycky do nějakého týmu, buď modrý nebo červený. Tak dáte PB Red nebo PB Blue? Mluvím za tebe, nevadí? Má. Dneska tu je hodně hráčů. Jsme byli na běžnici. Ona byla otevřená auto s tebe. Tam bylo hodně všeho. Berem dom. 3, 2, 1, go! S tím. 8, 7. Na parkovišti jsme udělali model s tou lepící pěnou a barvou. Pozoru. A jedem. Počkej, v tom pomeranči je špejle. A já už mi stejnou nejde ze začátku. Já si teďka vypnu chat, protože mi to štve dost. Já na chvilku vypnu chat, možnosti, pozici hráčů. Pak si to přenastavím, bude to lepší. A ještě něco, možnosti. Co to si krá? Hned je to lepší. Já už vím, proč jsem měla v tomto naší kejvce takovou tmu. U nás nebyl Gary, protože měla jenom to na jas. No. Pomeranč má nohy! Ty ten pomeranč chceš jíst? Ještě si to rozmyslím. Máš otravný pomeranč na dřevěné nohy. Nahrál jsi už ten otravný pomeranč na to? Co? Nahrál jsem otravný pomeranč na internet? Mám ho dávat na YouTubeko? Jo. A ti všichni říkají, že si copyright. Ti dám, kupuj to. Je to děcka tak jako je. A proč jako tohle jste předposlední díl z tohohle serveru? Já už pak budeme točit takové to, hej. Já myslím, že budeme natočit víc videí z toho serveru. Můžem. Jako, dobrá, beru zpět, nebude tohle předposlední video. Bude to předposlední video. Ještě budeme něco natáčet, ale nebude to tak moc často, jako jsme si mysleli. Proč ten meč? Ne, nikdy. Já jsem tě ho nechal. Jak myslíš? Ukáž. Láno. Moja. Díky. To je sála na Vánoce? Také úplně Nebo to tam má takové lidů, tak má špičky a to prostě A ty budeš malovat obrázky. krucina. Je to kalin. To bude dobré. No to je klíčka. Akrylová barva. Kámo, není tam nic. Nechceme ti. Na počítač. na to šrápa. Jo. Nebo je to snad to boje? A to velké jako šrápa. Je tu i zelené špičky. Tak ty tam nešli vidět. Tam byly to Mě baví hrozně paintball. Místo BGD doma?
Auto Gadgetu máme přišlo lepší. Byla taková větší zábava. Ty hajzlici, že se máme na spolu hajzliky. No taky tam zlikvidovat. Je zlikvidován. Druhý zlikvidován. Ještě máš z něj Kdo vyhrál? Dobře, nevíš, kdo vyhrál? To jdu znovu. Hej, Dominik, tu je Iron Man! Iron Man! Jo, já mám píču. Schmeiß? Iron Man. Mně se líbí tady. 8, 7, 6. Co to se krát? 5, 4, 3, 2, 1, go. 5. Sněmají ten Iron Man asi. Sněmají asi ten Iron Man. Iron Man. Ne, není. Je na žebříku! Iron Man je asi u červených. Mám takový pocit. Ne, s tím mám. Do toho ladu. Iron Mana nikdo nesabíje. To musí být drahé. Že nezabiješ Iron Mana. Člověk, jak se pozná, že že vyhráváme? Wow, to je takové mnoho. A kolik to stálo, no? Nevíš, kde jsou body? 100 milionů. No nevím. Hodně. A kolik? Víc než to Fčina, když to Fčina se taky dělalo na látku. To je to moje, to už špětky, tyhle ty kořálky. Chápeš? Ne, haha. Ale mně se nelíbí. Jo, jsou hnusné. Že to je planta. Ty fuka. Ty jsi dostal taky toho, co má Bára? Jo, A kde to máš? trošku jinak, ale... Kde to máš? No tady, jsi Ale slepej. to máš pěkně dlouho. Já vím. Já myslím, že ty to Vánoce nemyslíš. Mě se mohl asi ten Iron Man. Souhlasil, měli bychom taky jít. Iron Man se mu McQueen. Tak se vsadíme. Jestli ti sejme Iron Man. No, jestli sejmeš Iron Mana. Než si myslím, mám aspoň jednou Iron Mana, jo? Ale o nic. Dobře. Kluci, sejměte toho Iron Mana, mě se nechce. Taky Já hraju, ale... kdybych byl jak červeným a ten v modrém. Že? To jsou zmatci. Naši už je postřelili. Hej, To je tvoje Iron Man. Stojánek? Jak se tam dostal ten Jungle? nevím. Je to rozhodně hajzlik. Zabij ho tam. Ten Iron Mana. Jak se ti to Jo, nedá? Kalim. On je úplně dobrý. Ten Iron Man je hajzlik. Já se ho neumůžu zbavit. Sej mi ho. To nejde. Si ho sejme ty. Dostal si dáreček.
Jo? Co to je? Jo, Jo, s tím to je zmateš. Spider Eye. Škoda. Je to náš? Aha, to by zabili. Chudáko. Kdo vyhrál? Prohrál! Já už tu kalím. Evo, ten Takže lidi. nej. Asi. Bylo Je to... v něm někde špejla. No, takže tohle bude asi konec. Takže zatím.